Vítám vás, vážení diváci, u dalšího rozhovoru s tématem významných osobností Pacovska. Tentokrát bych vám rád představil jednu ze současných veřejně známých osobností. Ve 24 letech se tento muž stal někdejším nejmladším starostou města v České republice. Při výkonu této funkce vystudoval vysokou školu a získal titul inženýra. V minulosti jsme ho mohli vídat na pacovských prknech, která znamenají svět, jako herce Ochotného divadelka Teátr v Pacově. Celý život se aktivně věnuje sportu, především atletice a lednímu hokeji. O působení ve funkci starosty, studiu, zálibách a možná také jeho politické budoucnosti si dnes budeme povídat se stávajícím starostou města Pacova a náměstkem hejtmana kraje Vysočina Lukášem Vlčkem, kterého zde tímto vítám. Umro, ahoj. Ahoj. Možná bych se měl divákům hned na začátku omluvit, že dnes budu našemu hostovi poněkud neomaleně tykat, ale vzhledem k tomu, že se známe od mateřské školy a naše společné vzdělávací úspěchy jsme slavili až do maturity, bylo by vykání poněkud krkolomné. Souhlasím, děkuji za pozvání, Ondro. Prosím. Lukáši, rád bych začal otázkou, kterou jistě neuslyšíš poprvé. Ve 24 letech jsi se stal starostou města Pacova a v tom věku jistě lidé mívají zcela jiné zájmy než regionální politiku. Jak to vnímalo tvoje okolí? Jak to vnímalo moje okolí? A byla to samozřejmě velmi významná změna v našem životě, protože do té doby člověk žil hlavně sportem a hlavně rodinou a hlavně takovými běžnými zájmy, který má člověk ve 24 letech, takže s kámošima na zábavu a odpoledne na hřiště. Já v tu dobu už jsem samozřejmě měl za sebou několik let v zaměstnání. Pracoval jsem několik let jako konzultant v některých agenturách. Pracoval jsem několik let, 2 roky jako regionista na městském úřadě v Pacově. Takže byla to samozřejmě velká změna v mém osobním životě. Určitě. Jak těžké bylo získat si respekt starších kolegů v zastupitelstvu a vlastně i důvěru občanů města? Musím říct, že jsem nebyl úplně nováčkem, protože v tom veřejném dění, ať z pohledu nějakých soukromých aktivit, ať to bylo právě zmíněné ochotnické divadlo, sportovní aktivity tady v Pacově, a tak to až tak musím říct, problém nebyl. Z pohledu práce, tím, že jsem tady v Pacově pro město pracoval několik let a měl jsem za sebou už několik projektů, za kterými jsem stál, takže i ve vztahu k zastupitelstvu jsem cítil, řekněme, podporu, protože řada lidí mi už před tou samotnou kandidaturou říkala, že bych se měl více angažovat, takže necítil jsem tam, řekněme, nějaký despekt, spíše jsem cítil velkou podporu. Nepřipravil jsi se ale takovým způsobem o část mládí, obzvlášť s ohledem na skutečnost, že si během kariéry starosty vlastně vystudoval vysokou školu? Já si to nemyslím, že asi lidé mají různé zájmy. Mým zájmem bylo věnovat se městu, u toho nebyl problém věnovat se dále sportu. A vzdělání chápu jako nejlepší investici, kterou můžu udělat nejenom do sebe, ale do svých dětí. Všem doporučuji, že vzdělání, a není to jenom vzdělání, na které jsme zvyklé z pohledu středoškolského vzdělání, dalšího navazujícího vysokoškolského vzdělání nebo jiných forem, tak chápu opravdu jako nejlepší investici, kterou člověk může udělat. U mě osobně studium při práci, tak musím říct, že bylo velmi náročné, protože to bylo zhruba 7 let víkend co víkend od září zhruba do června v Brně. Protože já sám jsem vystudoval 2 fakulty Masarykovy univerzity. Nejdříve fakultu sociálních studií, a to obory politologie a sociologie. Pak jsem navazoval na 2. fakultě, což byla fakulta ekonomicko-správní, a obory regionální rozvoj, veřejná správa. Takže obecně to byly obory, které se s tou mojí prací, s tím mým aktivním životem, nejenom tady v Pacově, ale začal jsem postupem času spolupracovat hodně i se Svazem města obcí, kde jsem v současné době i předsedou regionální komise. Tak to jsou všechno věci, které se daly hezky propojit, když člověk chce. Samozřejmě to bylo náročné nemoc o víkendech chodit s kámošima do hospody anebo chodit prostě ven. A člověk se musí samozřejmě tomu uspůsobit svůj život, ale věřím, že když člověk něco chce, tak tomu dokáže ten svůj život uspůsobit. Takže nikdy nenastala situace, že by si se rozmýšlel o ukončení nebo přerušení studia? A hodněkrát to nastalo. A protože při dálkovém studiu a si v situaci, že musíš samozřejmě splnit svoje pracovní povinnosti, kterých nebylo málo, a do toho se musíš každý den učit. A když říkám každý den, tak myslím tím opravdu téměř 365 dní v roce,
protože při práci, jako je starosta, nemůžeš si vzít 14 dní, 3 týdny volno, když je zkouškový, ale musíš se prostě kontinuálně učit každý den. Navíc oba dva ty obory, jak Fakulta sociálních studií, tak Fakulta ekonomicko-správní, tak byly i velmi náročné na psaní určitých odborných prací, takže člověk se tomu musí věnovat kontinuálně, musí najít v sobě tu disciplínu a věnovat tomu každý den 1 až 2 hodiny. A když to v sobě dokáže najít, tak ono to funguje. Ale těch situací, kdy jsem si řekl, proč to dělám, proč to mám zapotřebí, tak bylo několik, těch krizí bylo určitě hodně, ale ve finále, jak říkám, jsem si vždycky se snažil uvědomit, že to je nejlepší investice, kterou člověk může udělat. Možná by stálo za to zmínit, že kromě starosty si se v roce 2010, tuším, stal i krajským zastupitelem, což určitě přidalo na zaměstnanosti. Možná nás nyní sledují mladí lidé, kteří by se jednou rádi zapojili do veřejného života. Měl bys pro ně nějakou radu? Tak určitě to začíná u nějakého jejich vzdělání, obecného přehledu. A já znám tady okolo sebe mnoho mladých lidí, s kterými jsem v kontaktu, protože tím, že se snažím být spolkově velmi živý, tak se stýkám a stýkám prostě s mladými lidmi, diskutujeme spolu a bavíme se nad určitými věcmi, nad jejich problémy, často mě inspirují, což to mi dává opravdu hrozně moc. A jsou to lidi, kteří jsou sami už dnes angažovaní, lidi, kteří jsou ochotní se koukat okolo sebe, jsou ochotní něco dělat jakoby navíc pro ostatní, pořádat různý závody, akce. Takže já myslím, že tím to začíná, když se mladý člověk začne koukat kolem sebe, nesedí doma u sociálních sítí, ale vůbec ochoten vůbec se zajímat, co se okolo něj děje. To si myslím, že je ideální cesta, když se chci veřejnému prostoru, a nemusí to být přímo starosta, nemusí to být náměstek, nemusí to být ministr, to je jedno. Ale myslím si, že obecně v zastupitelských sborech, a Česká republika má velmi fragmentované území, má zhruba 6250 samostatných obcí a měst, Kraj Vysočina jich má 704,5 milionů obyvatel, což je opravdu velká fragmentace, tak bohužel nám mladí lidé, kteří by byli ochotní kandidovat v komunálních volbách a být členy zastupitelstev, to znamená podílet se aktivně na tom veřejném prostoru, tak takových lidí není mnoho. A osobně si myslím, že by bylo opravdu velmi dobře, kdyby takových lidí přibylo. S dnešními zkušenostmi zvolil by si stejnou cestu, nebo by si následovníkům doporučil nejprve raději dokončit studium a potom teprve se věnovat veřejné práci? Já se musím přiznat, že můj určitou, a já bych to nenazval životní chybou, protože ten život prostě je takový, jaký je. Já jsem prostě do svých 18 let, když jsem ještě studoval v Pace gymnáziu, žil víceméně sportem a možná jsem tomu vzdělání měl věnovat víc. Takže já jsem se nedostal na ty vysoké školy, kam jsem chtěl, takže jsem byl víceméně jako nucen začít pracovat. Ale zároveň si nemyslím, že to byla chyba, protože zvládnul jsem to, a ač teda to bolelo, častokrát to bolelo a bylo to nepříjemné, když, jak říkám, 7 let v kuse musíš sobotu i neděli v 5 hodin ráno vstávat a jezdit do Brna. Ale nemyslím si, že to byla chyba. Samozřejmě doporučuji a znova se vrátím k tomu, co jsem říkal, že vzdělání je nejlepší investice. Samozřejmě a mladým lidem doporučuji opravdu studujte a dělejte ty školy pořádně, protože pak nemusíte jít tou cestou, že chcete si to vzdělání dokončit a už to bohužel potom nebude možné. Já to třeba vidím dneska, kdy mám rodinu, mám 2 malé děti, 2 malé kloučky a vidím, že dneska by to bylo nemožné věnovat se naplno práci a naplno rodině a u toho ještě studovat, to by nebylo možné. Takže nemyslím si, že to byla chyba a nemyslím si, že bych řekl, že bych chtěl dělat něco jinak. Prostě tak to bylo. V úvodu jsem zmínil taky některý z tvých zálib. Pokud si dobře pamatuju, jedním z prvních koníčků byla atletika, u který si předpokládám do dneška zůstal. Musel jít ale i sport a další aktivity vzhledem k té vytíženosti, kterou si najednou měl trochu stranou. Samozřejmě člověk už není mu 18-20, výkonnost je samozřejmě dávno pryč. Ale na druhou stranu pro mě je sport duševní hygiena. A při práci, která je mentálně velmi náročná, člověk, když to myslí vážně, tak to není možné, že zavřeš dveře radnice a všechno zmizí. Prostě na ty věci musíš myslet, musí se tomu i přizpůsobit rodina. Řada věcí se musí dělat o večerech, po víkendech a zatěžuje tě to mentálně. Tudíž já mám hrozně rád sport, protože to je nejenom moje duševní hygiena, ale zároveň společná aktivita s mými dětmi. A věnuješ se do dneška královně sportu aktivně, závodně? A věnuju, ale pouze na, řekněme, nějaké kondiční tréninkové úrovni. A na to, abych aktivně závodil, tak bohužel nemám.
Ač teda, teď si budu protiřečit, s kamarády jsme se rozhodli minulý rok, kdy v Pacově bylo pořádáno veteránské mistrovství České republiky, že se, tak říkajíc, zhecneme a poběžíme štafetu na 4x400 metrů ve veteránské kategorii. A musím říct, že jsme byli jenom zhruba asi 2,5 vteřiny od českého rekordu, takže to jsme se hecli a poctivě jsme trénovali, ale jinak prostě na to nemám výkonnost a zdraví a čas. Takže se věnuju trénování a věnuju se tomu, že pomáhám pořádat domácí závody a dělám moderátora na těchto závodech, takže spíš pomáhám tomu oddílu jinou formou než sportovní výkony. Nicméně, jak jsi zmínil, už si aktivně zahájil veteránskou činnost. Nevylučuješ to, jak tě znám, tak se určitě někdy ještě na start nějakého závodu postavíš. Jo, já jsem soutěživý typ, takže to samozřejmě přijde. Kromě atletiky si před nějakým časem začal být velmi aktivní taky, co se týče hokeje v Pelhřimově. Tam se aktivně stavíš na brusle nebo už se věnuješ spíš organizační práci? A ten hokej se stal taková druhá vášeň po atletice. Právě v době, kdy jsem viděl, že to v atletice už na nějaké vyšší mety není. Takže nevím proč, nějak mě to začalo bavit. A často jsem svoji letní dovolenou radši strávil na hokejovém kempu, aby se člověk naučil pořádně bruslit. Takže ta moje současná angažovanost v Pelhřimově je na všech úrovních. A nejenom to, že se snažím aktivně hrát, chodit s klukama z Ačka na tréninky, pomáhám se školičkou bruslení u malých dětí, u prvňáků, u druháků, kde trenéruji, pomáhám dělat tu podržtašku, ale hrozně mě to baví, protože tam můžu být se svým synem a můžu aspoň být v něčem nápomocný a sám se hýbu. No a pak jsem principál cirkusu víkendových zápasů, kde se nám podařilo ten tým a řekněme znova postavit na nohy před 2 lety, kdy bohužel ta situace nebyla moc růžová a s kamarády jsme to dali dokupy. A dneska 2 roky po sobě jsme vyhráli krajský přebor Jižní Čech, velmi kvalitní soutěž. No a já mám na starosti to pořádání domácích zápasů, takže já tam běhám s tou pokladničkou v podpaždí, abych zajistil vstupy a rozhodčí a moderuju ty zápasy a vymýšlím doprovodný program. A když přijde 1000 lidí a ve finále ještě uděláme dobrou věc, že třeba uděláme charitativní zápas například pro nemocnici v Pelhřimově nebo pro útulek zvířat, tak musím říct, že mě to hrozně baví a naplňuje. To je určitě záslužná činnost a sport je potřeba podporovat. Kromě sportu ale k tvým koníčkům patřila také divadelní činnost. Jak jsem zmínil už na začátku, v minulosti si vystupoval nebo hrál s Ochotným divadelkem Teátr Pacov. V poslední době, pokud si pamatuju, tak si se v loňském roce naposledy postavil na jeviště v rámci otevření komunitního centra. Bylo to ve hře České nebe. Máš za sebou určitě už bezpočet veřejných vystoupení, nejenom typu divadelního, ale i před kamerami. Jaký to ale bylo vrátit se na jeviště s Ochotníky? Tak je tady skvělá parta, byla to sranda. Já to chápu jako zábavu s přáteli a když je u toho sranda i pro další lidi, návštěvníky, tak se mile rád ty srandy zúčastním. A myslíš, že v budoucnu se někdy ještě v nějaké hře ukážeš? Nepochybně. Bude to komedie nebo? Já doufám, že to bude komedie a já nemám rád dramata. Kdybych se na chvíli ještě vrátil k politice, po posledních krajských volbách zastáváš kromě úřadu starosty města Pacova také a zastupitele kraje Vysočina také funkci náměstka hejtmana v kraji Vysočina. Asi není tajemstvím, že budeš končit ve funkci starosty. Mělo se to už stát na minulém zastupitelstvu, nestalo se to z důvodu omluvené nepřítomnosti tvého nástupce. Neznamená to, že jsi tak trochu na odchodu z Pacova? Svým způsobem ano, svým způsobem ne. A ano, to, že po 15 letech předám starostovskou židli, žezlo a svému nástupci Tomáši Kocourovi, mému nejbližšímu kolegovi, který je opravdu nejvhodnějším nástupcem, protože spolu jsme u těch všech věcí v poslední době byli a mě nenapadá nikdo vhodnější, který by to měl dělat. Takže svým způsobem ano, svým způsobem ne, protože s tím Pacovem obecně to město mi prostě přirostlo k srdci. Jako rodina tady máme několika setleté tradice, kořeny a vyrostl jsem tady, takže s tím městem nepochybně budu dál spojen.
Co se týče mojí poslední otázky, bude samozřejmě souviset také s politikou. Na podzim letošního roku nás čekají sněmovní volby. Ty jsi se stal krajským lídrem hnutí STAN, což v praxi znamená druhé místo na koaliční kandidátce s Piráty. Podle volebních průzkumů vypadají vaše šance velmi slibně. Přemýšlíš v té souvislosti i nad budoucností ve sněmovně? Určitě. A jak jsem řekl, že jsem soutěživý typ, tak ono to souvisí i s, řekněme, s politikou. A jestliže se politice mám věnovat a řekl bych, že na to mám zkušenosti, vědomosti, znalosti a věřím, že i čistý morální a jiný rejstřík za sebou, tak se tomu určitě chci věnovat. S tím samozřejmě souvisí, že souvisí to, že já svoji angažovanost v kraji chápu jako na dobu určitou, kde samozřejmě, a říkám to otevřeně, říkám to ve všech různých rozhovorech, nestydím se to před novináři říct, tak a tomu i odpovídá ta moje kandidatura do sněmovny, tak já vidím svoji další politickou budoucnost v poslanecké sněmovně. Děkuji za upřímné odpovědi. To by bylo pro dnešek asi vše. Takže divákům děkuji za pozornost a panu starostovi za přímé odpovědi. Naschledanou a ahoj. Děkuji za pozvání a hezký den. Díky.